Já mám hrozně rád herce. Během psaní scénáře jsem se už scházel s hlavníma čtyřma hercema, s každým zvlášť, a vždycky jsem probíral, co se mu na tom scénáři líbí, nebo čeho se bojí. Prostě hledal jsem různý jako inspirace. A podle toho jsem třeba potom zapracovával některé zajímavé věci do další verze scénáře. A potom, když byl scénář hotový celý, tak jsme se sešli všichni v pětici, tedy já a čtyři herci, a 18 hodin jsme četli ten scénář a hádali jsme se do krve, hulákali jsme na sebe tady v divadle, protože jsme řešili, co bude vtipnější, co bude lepší, jo? Jak to jako ještě posunout všechno. To tak musí být. To jo, to jo, to jo. Jenom šlo o tu energii na začátku, že mi vlastně, jo, ty vole, to bylo super, hele, to bylo takhle, a on přijde a mu říkáme, hele, ty vole, jdem na další úkol, ne? Dáme rovnou druhý úkol. Jasně, ne, no, beze mě, co? A teprve po této 18-hodinové teda řežbě vznikl finální scénář s finálními dialogy. Tak si to tam dej. Mě to nevadí. Nesmí se skrývat. Nesmí se skrývat, musí to pořádat. Pošle to dalšímu a ten má T-60 tato, aby reagoval. Ano, to je dobrý. Ano. Jo, jakmile kdo se nesmíte, tak je sráč. No a potom jsem s každým tím hercem četl zvlášť na čtené zkoušce každou jednotlivou situaci s jeho ženami z toho příběhu. Jo? A to bylo krásný, protože rovnou bylo jasný, že jsem to dobře obsadil a že ty ženy s těma chlapama spolu sedí jak prdel na hrnec. No a na natáčení to už byla úplná pohoda, protože ti herci, jak jsou nadaní a chytří, tak oni vědí, jak mají něco zahrát, když si společně rozumíme v tom, jaký příběh vyprávíme. Takže to šlo strašně lehce, byla velká radost. Já jsem režíně už jenom jako cizeloval nebo jemně jako dolaďoval, ale jinak bych řekl, že ta spolupráce s herci byla snadná jak facka. Čumí na koule. Co čumíš? Máš mě neškodit? Co čumíš? Mám nic, nemě koukat. Jo. Nemě koukat na péro. Nemě koukat na péro. Konec. Nebude z jakého bych to říct, ne? Koukat na péro. Jo, na péro. Pošlete další. Jo. Pošlete další, je dobrý, ne? Jo. Hele, já herce miluju, protože bez nich by byl můj život nuda. A myslím, že i váš.